Dzongsar Jamyang-Kyentse Rinpoche 4 buddhistické pečeti. Část 2. První 2 náhledy, první 2 pečeti, že vše, co je složené, je nestálé a pomíjivé a že všechny emoce jsou bolestné, jsme probírali v předchozí epizodě a dnes se budeme věnovat dalším 2 náhledům, které jsou typické pro buddhistickou cestu. Takže 3. náhledem neboli pečetí je: žádný jev nemá svou vnitřní podstatu, svou skutečně existující podstatu. Jinými slovy, všechny jevy jsou prázdné, nemají vnitřní existenci. A když říkám všechny jevy, mám tím na mysli opravdu všechny, včetně Buddhy, osvícení a buddhistické cesty a nebo emocí. Buddhisté definují jev jako něco, co má určité vlastnosti a je vnímáno nějakým jiným subjektem. Představa, že objekt je něco vnějšího a odděleného, je to, co buddhisté nazývají nevědomostí, něčím, co nám brání vidět pravdu o tomto daném objektu. Pravda o jevu se nazývá v buddhismu šuňata, neboli prázdnota, a znamená to, že jev nemá skutečně existující podstatu neboli přirozenost. Když zmatená osoba neboli subjekt něco vidí, viděný objekt je interpretován jako něco reálně existujícího. Jak však můžete vidět, tato subjektem přisuzovaná existence je pouhým mylným předpokladem. Tato domněnka je založena na různých podmínkách, které způsobují to, že se objekt jako skutečný opravdu jeví, ale ve skutečnosti tomu tak není. Je to podobné, jako když vidíme například fatamorgánu. Ve skutečnosti tam žádný skutečně existující objekt není, i když se to tak jeví. Pod pojmem prázdnota měl Buddha na mysli to, že věci ve skutečnosti neexistují tak, jak se mylně domníváme, že existují. Že jsou ve skutečnosti prázdné, bez oné falešně připisované existence. Příčinou utrpení cítících bytostí je to, že věří v něco, co jsou ve skutečnosti jen zmatené projekce. A právě jako lék na toto utrpení předával Buddha takzvanou darmu. Zjednodušeně řečeno, když mluvíme o prázdnotě, máme na mysli to, že věci se jeví jinak, než jaké ve skutečnosti jsou. Prázdnota může být někdy označována také jako takzvaná dharmakája, ale v jiném kontextu bychom mohli říci, že dharmakája je trvalá, neměnná, všeprostupující a mohli bychom k tomu popisu použít nejrůznější krásná poetická slova. Jde o tajemné výrazy, které patří k této buddhistické cestě, ale teď se pohybujeme na základní úrovni a snažíme se o intelektuální porozumění. V rámci cesty můžeme jako symbol dharmakáji neboli prázdnoty zobrazovat Buddhu Vajradaru, ale z akademického úhlu pohledu je i pouhá myšlenka na jakékoliv zobrazení dharmakáji považována za chybu. Plně pochopit význam prázdnoty neboli šuňaty je bohužel pro většinu z nás nad naše síly a naše pochopení prázdnoty je tak v nejlepším případě velmi omezené. Pokusím se uvést některé známky neporozumění prázdnotě. Obecně řečeno, když člověk nerozumí prázdnotě, stává se buď eternalistou, a nebo nihilistou. Pokud člověk nerozumí prázdnotě,
upadá do jednoho z těchto extrémů. To je ale velmi obecný filozofický jazyk. My nevíme, co to ve skutečnosti znamená upadnout do extrému eternalismu. Rád bych to tedy trochu rozvedl, protože si myslím, že je to docela důležité. Vezměte si například oddanost. Oddanost, kterou máme. Klidně oddanost ke svému guruovi. Pokud nejste dostatečně pozorní, pokud neudržujete tento třetí náhled, může vaše oddanost sklouznout k extrému eternalismu. A pak, po 10 letech, když se to všechno sesype, může vás to vrhnout do druhého extrému, do nihilismu. Existuje tedy celkem vážné nebezpečí. Jeho svatost Dalajláma vždy používá výraz, který lze přeložit jako pád plynoucí z chybného pochopení prázdnoty. Jako buddhisté například praktikujeme soucit, lásku. Když nemáte dostatečné pochopení prázdnoty, když máte chybné pochopení tohoto třetího pohledu, o kterém teď mluvíme, může se tento váš soucit stát soucitem, který bude mít konkrétní cíl. Podle mě se pak tento v uvozovkách soucit obrátí proti vám, zničí vaši důvěru místo, aby ji rozvíjel. Dokáže vás dohnat k beznaději a nebo na druhé straně k patologické spoluzávislosti. Máte například pocit, že jako buddhista musíte být dobrým chlapcem anebo dobrou dívkou, ale co si pod tím vlastně představujete? Možná to, že máte mít soucit. Jenže pokud správně nechápete prázdnotu, co se nejspíš stane? Stane se to, že budete velmi lpět na výsledku svého takzvaného soucitu. Často se stává, že chcete být dobrým buddhistou anebo buddhistkou a snažíte se vyřešit situaci někoho, kdo má problémy. Nějaké rodinné vztahy, alkoholismus, deprese, cokoliv. A protože nechápete správně prázdnotu, jste připoutáni k tomu, jak má celá ta situace dopadnout. Máte pocit, že víte, jak vypadá správné řešení, ale tohle správné řešení je pouhou vaší interpretací. Máte svou představu, jak by to mělo dopadnout a naplnění této představy se stává vaším konečným cílem. Je mi líto, ale s takovým přístupem jste se právě stali obětí svého očekávání, což sebou přináší strach, obavy a velmi pravděpodobně nakonec i zklamání. Může se také stát, že se jakožto vzorný praktikující Mahajány jednou nebo dvakrát pokusíte pomoci cítícím bytostem, ale když nebudete vybaveni správným porozuměním třetího náhledu, může vás to slušně znechutit a vyčerpat a vy to pak nakonec celé úplně vzdáte. Proč? Kvůli nedostatečnému porozumění prázdnotě. Prázdnota je velké téma. Prázdnota bývá zdrojem velkých problémů. Existuje ještě jeden druh problému, který také vyplývá z nepochopení prázdnoty, z nepochopení tohoto náhledu a který se častěji vyskytuje u buddhistů, kteří opakovaně dostávají učení o prázdnotě od těch největších mistrů. Čtou knihy na tohle téma, přemýšlejí o prázdnotě a považují prázdnotu za cool téma. Je to něco podobného, jako když jste teenageři a jdete na večírek, kde všichni zkouší nějaké drogy. A když je nevyzkoušíte taky, dostanete pocit, že do té skupiny nepatříte. Něco podobného se mezi buddhisty děje celkem často. Sice nejde o drogy, ale pokud nepřijímáme prázdnotu, máme pocit, že do určité buddhistické skupiny tak nějak nepatříme. A co uděláme?
Raději předstíráme, že prázdnotu milujeme a podle toho se také chováme. Pokud ale prázdnotu nechápeme správně, má to neblahé vedlejší účinky. Říkáme si něco ve stylu oh yeah, všechno je to prázdnota, můžeme dělat, co se nám zachce. Jenže s tímto přístupem se dopouštíme karmických přestupků a stáváme se naprosto neohrabanými hulváty, což může kromě jiného odradit spoustu lidí od buddhistické cesty jako celku. Správné pochopení prázdnoty má ale naprosto opačný efekt. Vede nás totiž k pochopení toho, jak spolu věci navzájem souvisí a jak neseme zodpovědnost za své činy. Existují i jiné filozofie a náboženství, které říkají něco ve smyslu všechno je iluze, svět je mája. Vždycky pro ně ale zůstává jedna, dvě věci, které považují za skutečně existující, ať už je nazývají Bohem, kosmickou energií nebo čímkoliv jiným. V buddhismu to tak není. Všechno v samsáře i v nirváně, od hlavy Buddhy až po krajíc chleba, všechno je prázdnotou. Neexistuje nic, co by se vymykalo této absolutní pravdě. Existuje spousta knih na toto téma a ty nejznámější z nich pochází od Nagarjuny. Možná také znáte Sutru srdce neboli Práčňápáramitu, což je učení o této třetí pečeti, o tomto třetím náhledu, o prázdnotě, o tom, že nic nemá svoji vnitřní podstatu. Nyní, když jsme mluvili o prázdnotě, dotkl jsem se zároveň trošku i čtvrté pečeti, neboli čtvrtého náhledu, kterým je nirvána je mimo extrémy, nirvána je mimo koncepty. I tento náhled je něčím, co je specifické pouze pro buddhismus. V mnoha filozofiích a náboženstvích je konečný cíl něčím, čeho se můžete držet a co si můžete uchovat. Konečný cíl bývá v náboženství popisován jako to jediné, co trvale existuje. Nirvána však není jakkoliv vytvořená a proto není něčím, čeho by se dalo jakkoliv držet. Proto se i o nirváně hovoří jako o něčem, co je mimo extrémy, co je mimo koncepty. Když říkám extrémy, mám na mysli jakékoliv představy. Představy, že dosáhneme nějakého místa, kde bude všechno dokonale fungovat, kde bude dokonalá pohovka a tak dále a tak dále. Ať už si představujete cokoliv, to něco, co si představujete, není osvícení. O osvícení tedy platí to, co už jsme si říkali o všech jevech. Nejsou tím, čím si myslíte, že jsou. Cokoliv si tedy dokážete představit, že je osvícení, tak to není. Něco takového opět činí buddhistickou cestu naprosto jedinečnou, protože jiné filozofie nebo náboženské systémy říkají, že nebe nebo cokoliv jiného, co považují za konečný cíl, je tou jedinou skutečně existující věcí. Ale jak jsem již řekl, v buddhismu nejde o to, že bychom přidávali cokoliv nového, něco, co tu doposud nebylo. Nirvány dosáhnete, když odstraníte vše, co bylo konceptuálně vytvořené a zahalující. Nezáleží na tom, zda jste mnich nebo mniška, kteří se zřekli světského života, anebo jste jogín praktikující hluboké tantrické metody. Pokud při pokusu o opuštění nebo transformaci připoutanosti ke svým vlastním prožitkům nedokážete těmto 4 náhledům porozumět, budete nakonec považovat obsah své mysli za projevy něčeho zlého,
ďábelského a špatného. Pokud se tak stane, budete hodně daleko od pravdy. A smyslem buddhismu je, abyste pravdu pochopili. Kdyby měly složené jevy nějakou opravdovou stálost, kdyby emoce přinášely skutečné potěšení, Buddha by byl první, kdo by je doporučoval se slovy: prosím, držte se jich a opatrujte je jako poklad. Ale díky svému velkému soucitu to neudělal, protože chtěl, abychom nalezli to, co je pravdivé, co je skutečné. Když budete mít jasné pochopení těchto 4 pečetí jako základu své praxe, budete se cítit pohodlně bez ohledu na to, co se vám stane. Dokud budete udržovat tyto 4 pečeti jako svůj náhled, nic se nemůže pokazit. Kdokoliv drží tyto 4 pečeti ve svém srdci nebo v hlavě a rozjímá o nich, je buddhistou, ať už se za buddhistu považuje nebo ne. Kdokoliv, kdo udržuje tyto 4 náhledy, tyto 4 pečeti, je zkrátka a jednoduše následovníkem Buddhy.